naší. Klein? Pacholku, to auto, co jsi mi prodal, byl vrak. Vrať mi peníze. Tak ty mě budeš ignorovat? A víš ty co? Máš pravdu. Místo mě promluví moje pěsti. Viděla jsem spoustu míst, ať už jedu kamkoliv, ty víš, chci tě mít na blízku. Držet tě za ruku, nejlepší místo je tam, kde jsi se mnou mojí blízkosti. Ještě nikdy jsem se necítil tak plný života jako v domě Votrsnových.